Já působím na Univerzitě Palackého v Olomouci, studoval jsem filozofii a estetiku v Praze na Filozofické fakultě, postgraduálně sociologii v Olomouci. V 2010-2011 jsem působil jako zastupující profesor na Univerzitě v Münsteru na katedře filozofie a 2015-2016 jsme vedli s kolegy právníky Tomasem Dreyerem z Karlsruhe a Raimundem Schnuppem z Münsteru výzkumnou skupinu Etika kopírování of copying v Centru pro interdisciplinární výzkum Bielefeld. Je to vlastně jako institut of advanced studies, vysokoškolský ústav výpomocí děky v češtině. A ten ústav je postaven horizontálně, zajímavý tím, že vlastně každý rok tam pracuje výzkumná skupina, ta je mezinárodní a podílí se na nějakém interdisciplinárním tématu. Naším tématem byla etika kopírování, souviselo to s internetovým pirátstvím. Zabývali jsme se vlastně střetem spotřebitelského chování, primární konzumace audiovizuálního obsahu, filmy, seriály a střetem tohoto spotřebitelského chování s autorským právem. A vlastně naším cílem bylo vytvořit alternativní normativní zdroj, na základě kterého by bylo možné to autorské právo opravit. Protože dochází mezi střetem mezi právem a běžnou praxí. Takže otázka, kde se stala chyba, jestli na straně těch spotřebitelů, kteří jsou například neetičtí a nerespektují to právo, anebo na straně toho práva, které vlastně neoprávněně kriminalizuje naprosto třeba většinu těch spotřebitelů. A takže tak jsme se vlastně dostali k té etice kopírování, to měl být ten alternativní normativní stroj pro opravu autorského práva. A v té době mě oslovil Petr Štěpaný, Státní fond kinematografie, a zeptali se nás, nás požádali, zda bychom se mohli podívat na nový balíček na řízení opatření, které v té době v 2015 vydala Evropská komise. Ten balíček se jmenoval na takový název jednotný digitální trh. Byla to strategie Evropské komise v roce 2015. Měl jednotný digitální trh, samozřejmě nevěděli vůbec nic, byla to novinka, ale se vědomě jsme tvrdili, jasně tomu rozumíme. A vlastně od toho roku 2015 jsme se tím tématem s naším týmem společně s Jakubem Mackem, mimochodem tady z Masarykovy univerzity, začali zabývat. A tak jsem se vlastně dostal k tomu tématu, o kterém budu přednášet, to znamená jednotný digitální trh, geobloky neboli zeměpisné blokování Evropská unie. No a od té doby jsme vytvořili výzkumnou skupinu, která se věnuje, dalo by se říct, výzkumu mediálních průmyslů. Primárně se zaměřujeme na dopadové studie autorského práva na kulturní nebo mediální průmysl. Tak tolik asi k mé osobě a uvidíme, já nerad přednáším jakoby v jednom tahu, tak se to pokusíme udělat třeba nějak interaktivně, že se budu vás na něco třeba ptát a třeba mi odpovíte, když ne, tak toho budu muset odpovědět já, ale uvidíme, jak to bude. Myslím si, že budeme třeba potřebovat takových 45 minut a pak se můžeme ještě o tom tématu bavit a zároveň se nevždy úplně držím PowerPointu, občas odběhnu, tak mi to nemějte za zlé a zase se ale k tomu tématu vrátíme. Tak. A já začnu tím, že zamrzlo. Já to přepnu takhle mechanicky myší. Začnu konstatování, že v Evropské unii máme jednotný trh. Zároveň by se hned vás zeptal, na jakých principech je ten jednotný trh postaven. To je základním stavebním kamenem toho jednotného trhu. To jsou takzvané čtyři principy a jsou ekonomické povahy. Věděl by někdo? Jedná se o takzvaný volný pohyb. Čeho? Jo. Zaslechl? Osob. Zboží. Kapitálu a služeb. Jo. To znamená vlastně prakticky, co vy si objednáte ledničku na víno z Portugalska, tak vám prostě přijde ta lednička na víno. Takže máme jednotný trh a ten trh je založen na těchto čtyř ekonomických svobodách. Všimněme si, že ty svobody jsou ekonomické, nikoli nějaké etické nebo kulturní, ale primárně o ty ekonomické zájmy, proč má Evropa sjednocený trh. Nicméně problém je v tom, že ačkoliv Evropa má jednotný trh, co se týká hmotných statků nebo toho hmotného zboží a služeb, které poskytují to hmotné zboží a hmotné statky, tak nemáme jednotný digitální trh. To znamená, v tom digitálním prostoru, kde nás primárně zajímá,
máme v současnosti 27 digitálních trhů. Jo, a to je velký problém pro Evropu, protože ji to oslabuje ekonomicky. Na rozdíl od Ameriky nebo Indie, která má sjednocený digitální trh, tak my ho sjednocený nemáme. No a Evropská komise naznala, že je třeba ten trh sjednotit v roce 2015. A primárně největší překážkou sjednocení toho trhu je určitý typ digitálního obsahu, který je chráněn autorským právem. A já se budu primárně vlastně bavit s váma o tomhle chráněném obsahu, to znamená o filmech, primárně o filmech, o audiovizuálním obsahu nebo o hudbě. A tento obsah je chráněn autorským právem. To znamená, pokud ten jednotný digitální trh nefunguje, tak primárně ve vztahu ke copyrightům chráněnému obsahu. Jiný digitální obsah možná cirkuluje poměrně dobře, ale tenhle obsah nikoliv. Jenom doklad, kdybychom se začetli do statistik, tak úplně nejhůř přeshraničně cirkuluje v Evropě film v té digitální podobě. Jsou statistiky Evropské komise z roku 2015, analyzovali katalogy iTunes a ta otázka byla, v kolika katalozích je dostupný evropský film a v průměru je to 2,5 členských zemí. Ten evropský film je dostupný. Jo? Zatímco, když to bylo komparováno s americkým filmem, ten byl dostupný 8,3 členských zemí. Takže americký film cirkuluje mnohem lépe, neúplně dokonalé, než ten evropský film a trošku líp je na tom koprodukce. Když je ten film koprodukován, tak to bylo 3,8 členských zemí. Průměr. No, dostupnost katalogu iTunes. To znamená, úplně nejvíc cirkulují filmy. Na rozdíl možná od hudby, to má své ještě důvody, protože třeba ta hudba je mnohem lépe přeshraničně dostupná než ta audiovizuální díla, o tom se pak třeba můžeme bavit, ale to už souvisí více trošku s obchodními modely těch kulturních průmyslů. Tak to je jeden příklad za všechny. A to, že Evropa nemá jednotný trh, tak v čem ten problém je? Když se stáváme k tomu copyrightem chráněnému obsahu, tak to znamená, že unikají příjmy nositelům práv, kteří by ten film třeba prodali ještě v zahraničním teritoriu, ale oni tam vlastně nemohou nabídnout, ten trh tam není nikde v nabídce, to je digitální nabídce. Takže to oslabuje vlastně příjmy nositelů práv. Zároveň dochází k frustraci na straně zákazníků nebo spotřebitelů, kteří by si například rádi ten film zakoupili. Představte si, že se zajímáte o německou kulturu, rádi byste se podívali na německý film, který tady neběžel nikde v kinech, nedostal se tady do distribuce. A je přece úplně nejsnazší si ten film prostě koupit digitálně nebo se na něj podívat digitálně. Stáhnout si ho vlastně z nabídky nějakého poskytovatele služby v Německu. Například Maxdome je velká VOD služba, která funguje v Německu. No a vy, když se o to pokusíte, tak vám bude odmítnut přístup k tomu chráněnému obsahu a vám se objeví nějaká takováhle hláška jako the uploader has not made this video available in your country. Někde je to doplněno from copyright business. Pravděpodobně jste se vlastně s touhle hláškou setkali, když jste si chtěli pustit třeba nějakou písničku na YouTube. Stali jste se vlastně obětí, dalo by se říct, geoblokace, zeměpisného blokování. Co to je geoblokace? Je to odepření přístupu k online obsahu na základě místa, kde se připojujete k internetu. A vlastně geoblokace je ten největší problém, který vadí Evropské komisi, protože geoblokace fragmentuje ten jednotný digitální trh na 27 národních trhů a kopíruje vlastně národní hranice. Problém je v tom, digitální technologie globální nezná žádné národní hranice. Přenos digitálního obsahu je velmi snadný přeshraničně, nestojí skoro nic, na rozdíl od převozu zeleniny, kde jsou vysoké, dejme tomu nějaký transportní náklad, logistický. Takže paradoxně, ačkoliv je to velmi snadné stěhovat ten digitální obsah přes ty hranice, tak tomu nedochází. A my se teď budeme vlastně bavit o tom, proč tomu tak je, jaké jsou ty důvody té geoblokace a co se s ním snažila dělat ta Evropská komise a jestli se jí to povedlo nebo nepovedlo. A pokud se jí to nepovedlo, tak co s tím do budoucna? Mimochodem, ještě takový dodatek, že to bude možná trošku komplikovaný, ale někdo by mě zvlášť mohl namítnout, ale když si objednám film na DVDčku z Portugalska nebo z Německa, tak mi dojde. Amazon mi pošle to DVDčku. Jak je to možný, a to je poprvé ten chráněný obsah. Jak je to možné, že to DVDčko mi dojde, ale když si chci předplatit službu videa na vyžádání, například ten Maxdome v Německu, tak mi to není umožněno. Tak jak je to možné,
ten jednotný trh ve vztahu k tomu potravinovému obsahu funguje setka těch hmotných statků. Vy máte někde hmotný nosič a na něm je vlastně zachyceno to autorské dílo. Důvodem je to, že v Evropské unii byla zavedena takzvaná zásada vyčerpání práv, principle of rights exhaustion, a na základě tohoto principu platí, že pokud nositel práv nabídne ten copyrightem chráněný obsah, ale ve hmotné podobě na primárním trhu, tak už nemůže zabránit jeho paralelní distribuci do jiného národu. Ztrácí vlastně nárok na kontrolu nad objemem toho obsahu. A tudíž je umožněn paralelní vlastně umožněna paralelní distribuce. To znamená, OK, to DVDčko vám s ním filmem dojde. Jo, ale my žijeme v digitálním světě, nechceme si objednávat DVDčka, už si ho ani nemáme kde přehrát, chceme se na to podívat online. A to nám vlastně ten trh neumožňuje. A to jsou poměrně silné důvody, proč zavést ten jednotný digitální trh v Evropě. Co teda Evropská komise vymyslela? Ona vymyslela balíček řady nařízení a opatření. Jedním z nich bylo nařízení, které zakazovalo neodůvodněnou geoblokaci. Velmi silné nařízení. Nicméně z působnosti tohoto nařízení byly vyjmuty audiovizuální online služby na základě lobbingu vlastně filmového průmyslu. My se o těch důvodech bude nebát. Takže ve stavu k tomu copyrightem chráněnému obsahu primárně k filmům a seriálům je vlastně tohle nařízení zcela neúčinné. Zároveň Evropská komise vydala další nařízení, takzvané nařízení o portabilitě. Ono se jmenuje dalším názvem nařízení o přeshraniční přenositelnosti online služeb. A tohle nařízení vstoupilo v platnost v roce 2018, 4. dubna, a řešilo částečný problém, který se týká toho jednotného trhu, ale digitálního trhu, ale úplně ho nevyřešilo. Ale jaký byl problém? Když jste odjeli na dovolenou do Chorvatska, měli jste předplacený český Netflix, nebo jste si předplatili českou službu na vyžádání Aero, jestli znáte Aero, to je Underlay 3, kina v Praze, poskytuje tuhle službu s alternativním vlastně filmovou kulturou. A když jste odjeli do Chorvatska někam k moři, tak jste ztratili po opuštění vlastně České republiky přístup k té předplacené službě. Možná máte tuhle zkušenost, že před rokem 2018 vlastně jste se nedostali na tu službu. Případně pokud jste měli předplacený Netflix, tak jste se dostali na chorvatský Netflix s chorvatským katalogem bez lokalizace v českém jazyce. A tohle Evropská komise vlastně změnila tím nařízením o přeshraniční přenositelnosti služeb. Ty služby, které jsou předpláceny, to znamená, jsou poskytovány za úhradu, případně ty služby, které ověřují místo bydliště uživatele té služby, tak jsou povinny poskytovatelé těchto služeb umožnit přeshraniční dostupnost nebo přenositelnost. To znamená, my už v Evropě od roku 2018 nemáme problém s touhle přeshraniční přenositelností. Když se to filmovému průmyslu nelíbilo, Evropská komise to vlastně navrhla, parlamentem se to prohlasovalo, ten odpor nebyl zase tak silný toho průmyslu. Nicméně, ačkoliv máme přeshraniční přenositelnost online služeb, nemáme přeshraniční dostupnost online obsahu. Jinými slovy řečeno ten problém, že vy se zajímáte o německou kulturu a rádi byste se podívali na německý film, který tady nebyl v kině, nebo vůbec nechcete do kina, protože covid, whatever, tak přesto nemáte možnost asi tu službu předplatit nebo si ten film stáhnout v rámci nabídky služby, která je poskytována německým spotřebitelům. No, takže problém je přeshraniční dostupnost online obsahu v Evropě nadále. Závěr, stále nemáme jednotný digitální trh, i když to Evropská komise takhle vlastně navrhla. A mimochodem součástí toho opatření byla řada ještě dalších zajímavých návrhů, to je jenom poznámka pod čarou, netýká se toho geoblockingu. Součástí byla takzvaná směrnice o autorském právu na jednotném digitálním trhu, která se snažila zaprvé posílit smluvní postavení autorů a výkonných umělců, řešila takzvaný problém value gap, to znamená, tam spočívá problematika value gapu, hodnotové propasti, v tom, že ačkoliv dochází k masivnímu šíření autorských děl na internetu, tak majitelům práv kresají příjmy. Kvůli nelegální distribuci. Ulož to YouTube, i když YouTube vlastně už není nelegální služba, protože disponuje ID contentem, respektive tou technologií pro rozpoznávání obsahu, o tom se pak můžeme bavit.
Takže posílení smluvního postavení autorů, regulace právě těch hostingových služeb, jako je YouTube nebo Google. Evropská komise se inspirovala tím, že YouTube má ten ID content, což je ta technologie pro automatické rozpoznávání obsahu, a vyžaduje to po všech dalších těchto hostingových službách. A de facto je výjima je z takzvaného bezpečného přístavu, Safe Harbor, poskytovatelé těchto elektronických služeb hostingového typu byly totiž výjimuty správní odpovědnosti za ten obsah, který se nachází na té platformě. Proč? Protože Evropská komise chtěla pomoci rozvoji digitální ekonomiky, takže neučinila právně odpovědnými za ten obsah, který tam nahrávají uživatele. Jo? Hostingové služby, YouTube, uložky. Vlastně tyto služby fungovaly podobně, jako funguje poskytovatel telefonní sítě. Jako poskytovatel telefonní sítě není právně zodpovědný za to, co vy prostě si řeknete s kamarádem. A může to být třeba nelegální, co si řeknete. To může to být něco rasistického, hate speech. A poskytovatel telefonní sítě za to není zodpovědný. Podobně uložto nebo YouTube není zodpovědný za to, co tam nahrávají ti uživatelé. A z tohohle bezpečného přístavu Evropská komise nově teď vlastně vyjmula ty poskytovatele. A inspirovala se tím, že YouTube má ten ID content, to znamená, že dokáže ten obsah filtrovat a nějakým způsobem monitorovat a chce to po všech ostatních službách. Buď, anebo chce, aby měli vypořádaná práva, znositeli práv. Tak, a to možná stačí k té směrnici o autorském právu na jednotném digitálním trhu, ale proč to zmiňuji, protože mě to přijde, že jsou to důležitý témata v současné doby, tak abyste věděli, že se nějakým způsobem řeší a na jaké dokumence případně kouknu, kdyby vás tato problematika buď slabého smluvního postavení autorů a výkonných umělců nebo problematika těch online úložišť zajímala. Ale my se vrátíme zpátky k našemu tématu. A tak. To znamená geoblocking. Moje další tvrzení, který vůbec nesouvisí s tím PowerPointem, který vám promítám, je, že ta diskuze ohledně geoblokace je primárně ekonomická diskuze. Tak ji vedla vlastně Evropská komise. Byla to ekonomická diskuze o tom, že nám unikají příjmy, geoblocking vlastně oslabuje evropskou ekonomiku. Nicméně já se domnívám, že jádrem té diskuze by měla být etická debata o geoblockingu, protože se domnívám, že ta problematika není pouze ekonomická nebo politická, ale je to primárně morální nebo etický konflikt. A je to konflikt mezi tím, na jedné straně jsou to nositelé práv, to znamená primárně producenti a distributoři toho copyrightem chráněného obsahu, a na druhé straně jsou to spotřebitelé. Spotřebitelé by měli vlastně rádi neomezený přístup k tomu obsahu, který mu umožňuje v současnosti ta digitální technologie, a i naše spotřebitelské návyky se změnily takovým způsobem, že vlastně nechceme čekat nebo nechceme být teritoriálně omezení v přístupu k tomu obsahu a jsme ochotni za něj zaplatit. To je zájem na jedné straně a já se domnívám, že to je etický zájem, pak se k tomu ještě dostanu, a zájem na druhé straně je zájem vlastně nositelů práv. A teď je otázka, jak eticky vyargumentovat tu jejich pozici, a tam se nabízejí dvě alternativy. První etický důvod by mohl být, že oni mají vlastně právo rozhodovat, co se stane vlastně s jejich dílem. Oni jsou autory toho díla a oni se mohou rozhodnout, kdo se na ten film podívá, nebo kde ten film bude nabídnut k distribuci. Takže by to bylo vlastně autorské právo. A zároveň tyto tvůrci mají právo na spravedlivou odměnu za svůj výtvor. A vlastně ta argumentace je, že ten geoblocking chrání za prvé to autorské právo, to jejich právo nakládat s tím dílem, jak oni uznají za vhodný. A za druhé ten geoblocking chrání obchodní model filmového průmyslu. A proto máme geoblocking v Evropě. Pokud by geoblocking nebyl, tak by došlo ke kolapsu filmového průmyslu a porušení autorských práv. Tolik argumentace nositelů práv. A mám na mysli primárně filmové distributory a producenty. Nemám ani tak na mysli scénáristy, režiséry nebo herce, protože ti jsou vlastně za tu svoji práci už zaplaceni ještě předtím, než ten film jde do distribuce.
oni vlastně už na příjmech z té distribuce neparticipují. Takže ten geoblocking primárně chrání obchodní model filmových producentů a distributorů. A k tomu si řekneme ještě něco víc. Tady tento obrázek se vlastně týká střetu toho konfliktu, morálního konfliktu mezi spotřebitelem na jedné straně a filmovými tvůrci na straně druhé. A kdybychom to měli opřít vlastně o nějaká morální práva, to, co jsem tady řekl, a zalistovali bychom listinou základních práv a svobod, tak bychom na straně těch spotřebitelů identifikovali právo na přístup ke kultuře vlastní komunity, které je vlastně tím geoblockingem narušeno. Představte si, že jste student Erasmu, vycestujete někam do Portugalska, rádi byste se vlastně podívali na nějaký český obsah, nabídce českého poskytovatele a nepodíváte se, jste odříznutí od své kultury. Podobně jako je odříznut zájemce od cizí kulturu a jazyk. Nebo podobně jako je odříznut člověk, který odjede pracovat třeba do Německa a zdržuje se tam nějakou delší dobu. Že ztrácí přístup k vlastní kultuře a to je celkem problém. A zároveň problémem je i to, že když už jsme teda u té etické argumentace, že Evropa se vlastně pyšní kulturní diverzitou. 27 členských států, 27 různých kultur. No ale k čemu je nám kulturní diverzita, když ní nemáme přístup? A kdybych to parafrázoval takovým scholastickou hádankou, já ji řeknu v angličtině. Was the sound of the tree falling in the forest if nobody's around to hear it? Jaký je zvuk stromu, který padá v lese, když ho nikdo neslyší? Co vlastně z té kulturní rozmanitosti máme, když ní nemáme umožněn přístup? Dále bychom mohli poukázat i na to, že ta geoblokace vlastně poškozuje nositele práv, že jsou tady lidé v jiných členských zemích ochotní platit za ten obsah a není jim to umožněno. Dále bychom mohli poukázat na to, že řada vlastně filmových děl vzniká z veřejné podpory nebo prostřednictvím veřejné podpory. Každá členská země má nějaký filmový fond. My máme státní fond kinematografie a ten přispívá podstatnou částkou na rozvoj vybraných kinematografických děl. A nejenom teda na jejich jakoby vývoj, ale i na jejich produkci a podporuje i distribuci. A mohli bychom se přidržet hesla public money, public content. Pokud je to podpořeno z veřejných peněz, tak pak by to mělo být i veřejnosti dostupné, bez ohledu na nějaké teritoriální omezení. Nicméně ta částka, kterou přispívá filmový fond, není dominantní částka toho rozpočtu. Tvoří to asi tak 30 až 40 toho rozpočtu. A poslední důvod na posílení toho etického práva nebo morálního práva spotřebitelů na přístup k vlastní kultuře je možná to, že zatímco poskytovatel té online služby, provozovatel služby vydal na vyžádání, má právo se rozhodnout, v které členské zemi tu službu bude nabízet, respektive kde se usadí. Jo, a jaké jurisdikci bude podléhat. Například Netflix je usazen kde? Víte? V Evropě, kde mají headquarters. Nizozemí, HBO Go v České republice. Jo? Tyto poskytovatelé, říká se tomu forum shopping, si zvolí vlastně tu jurisdikci, která je pro ně nejvýhodnější, kde například nemusí odvádět poplatky do filmového fondu. Tak poskytovatelé služby mají tuhle jako možnost vybrat si zemi, kde jako budou usazeni, ale spotřebitel nemá možnost si vybrat jako službu, kterou si předplatí. On je vlastně omezen tím teritoriem. A jenom tou nabídkou vlastně těch služeb dostupných v tom daném teritoriu. Tak to je vlastně asymetrie na první. Je to určitá asymetrie. Takže ne. Tak a já jsem vám to tady vykopíroval v angličtině, ty dvě práva, když se tu dochází, je to teda právo na tu spravedlivou odměnu a právo účastnit se vlastně života té kulturní komunity. To autorské právo tam není zmíněno, ale to je další alternativa, jak podpořit argumentaci těch nositelů práv. Otázky doposud, co zaznělo, nebo komentáře. Teď děláme takovou pauzu. Něco, co třeba nebylo zřejmé, nebo co byste rádi doplnili, na co byste se zeptali.
Pokud nikoli, tak to znamená, že všechno je úplně jasný. A to je dobře. A když se podíváme na argumentaci nositelů práv. Protože my jsme si představili důvody, proč by geoblokace měla být vlastně zrušena. Etické důvody. Proč nám geoblokace vadí z etického hlediska? Nejenom teda z ekonomického, ale z etického hlediska. A jaké jsou důvody, nositelů práv? A ještě k tomu řeknu něco, málo k metodologii etického výzkumu, než se dostaneme k těmto důvodům. A když máte střed, nějaký morální konflikt, dva stakeholdery, tak je otázka, jak ten střed můžete řešit. A etika je věda, která si nárokuje, že dokáže řešit nějakým způsobem ten konflikt. Podobně jako práv nebo právní věda. Etika má specifický metodický přístup, který jsme si my zvolili, těch přístupů je víc. Vy můžete postupovat v etice induktivně nebo deduktivně. Deduktivně, když máte nějaké pravidlo, které uplatníte na ten konflikt, anebo induktivně, že se poučíme vlastně z minulosti, jak ten konflikt byl dříve řešen v nějakém paradigmatickém případě, který je analogický k tomu současnému konfliktu. Oba dva tyhle přístupy jsou velmi problematické a nebudu teď tady rozebírat ty důvody proč. A pak je třetí přístup, který jsme zvolili my, a tento přístup se nazývá takzvaným přístupem reflektivní rovnováhy. To znamená, že máte střed dvou práv, dvou oprávněných nějakých nároků, dvou stakeholderů. Jedná se o morální konflikt, nejedná se o praktický konflikt, jestli opisovat nebo neopisovat, jo? Například. To není jako morální konflikt. A vy se snažíte ty zájmy vlastně vyvážit. Posoudit, vyvážit, zjistit, který z nich je možná silnější a zároveň specifikovat, za jakých podmínek by to určité morální právo mělo být uplatněno. A naopak nějaké jiné to morální právo by uplatněno být nemělo. A tomu se říká metoda reflektivní rovnováhy. Protože ale etika jako není věda, která někde prostě se vnáší na obláčku, ale týká se konkrétního konfliktu, který má konkrétní důsledky. A tady se hodně vlastně učí ta teorie reflektivní rovnováhy od utilitarismu. Tak je třeba zohlednit ty důsledky toho vyřešení toho konfliktu. To znamená, nestačí jenom vyvažovat a specifikovat ty dva konfliktní zájmy, ale je třeba zohlednit i ten široký kontext. A tím širokým kontextem mám na mysli vlastně ekonomické důsledky pro ty aktéry, například, nebo společenské a kulturní důsledky. Proto se ta metoda reflektivní rovnováhy přejmenovala na metodu široké reflektivní rovnováhy, a to široké znamená, že zohledňujete i faktor. V případě geoblockingu těmi fakty by byly obchodní modely filmového průmyslu. Co vlastně udělá vyřešení toho konfliktu s obchodním modelem filmového průmyslu? A co to udělá s autorským právem? Nebo s porušováním práv. Takže proto široká reflektivní rovnováha. A já jsem tady vám na tom PowerPointu jenom vykopíroval zásady pro vyvažování těch dvou konfliktních práv. Ten, kdo ta práva vyvažuje, by měl být nezaujatý, neměl by to být aktér toho konfliktu, neměl by to být filmový distributor anebo zástupce organizace na ochranu práv spotřebitelů. Měl by to být vědec ideálně, který v tom nemá žádný partikulární zájem na tom, zda ta geoblokace bude odstraněna, či naopak bude prohlášena za důvodnou. Neměl by existovat žádný lepší alternativní scénář vyřešení toho konfliktu. Měli bychom disponovat dobrými důvody, proč vlastně následovat tu silnější normu, pro kterou se rozhodneme, že je silnější v případě toho konfliktu. A zároveň bychom měli minimalizovat ty negativní důsledky, které jsou způsobené porušením té slabší normy. A zároveň poslední podmínka toho vyvažování je, že ten náš cíl, morální cíl, kterého chceme dosáhnout tím vyřešením toho konfliktu, je realistický. A tak to je jenom vlastně k metodologii toho výzkumu. K té specifikaci asi není třeba nic říkat. Těch morálních práv tam jde o to, že řeknete, za jakých podmínek, kdy, pro koho, v jakém rozsahu to právo platí. To je specifikace. Tohle je vyvažování a to, že to reflektivní rovnováha je široká, znamená, že se to děláte vlastně v obchodních modelech, v autorském právu, v tom širším kontextu
ve kterém k tomu konfliktu dochází. Tak tolik metodologii a my se teď přesuneme vlastně k těm důvodům, které ještě nezazněly, které jsou možná pro vás zajímavé, aspoň doufám, proč filmoví distributoři a producenti trvají na tom zeměpisném blokování. A já jsem to tady vlastně trošku prozradil, ale tím prvním důvodem je cenová diskriminace. Máme různé trhy, spotřebitelé s odlišnou kupní silou a ta geoblokace nám umožňuje ty trhy oddělit, abychom mohli provádět cenovou diskriminaci, to znamená jeden a ten týž produkt nabízet za odlišnou cenu. No? Abychom trefili tu kupní sílu vlastně toho obyvatelstva. To je první důvod, proč potřebujeme geobloky. Druhým důvodem je tzv. Sekvenční distribuce filmového obsahu. Co tím mám na mysli? Jak je obecně v Evropě distribuován film? Věděl by někdo? Kde se na Babu Česky 2 podíváte nejdříve? Kine, přesně tak. Kdyby to nebyl Babou Česky 2, ale byl by to, já nevím, Táče. Na Táče se ještě před kinem podíváme, kde dřív. Na festivalu. Na festivalu. No. V těch artových filmů jsou to festivaly, ale pak až to jde do té kinodistribuce, ale obecně prostě platí kinodistribuce. Kde pak se na to podíváme a za jak dlouho? Podíváme se, no. Takhle, sekvenční distribuce znamená, že ten filmový obsah je nabízen prostřednictvím distribučních kanálů, takzvaných oken, které se otevírají postupně v časové posloupnosti. A mezi nimi je určitý časový rozestup. Dříve to třeba půl roku, dnes už jsou to třeba jenom 2 měsíce, protože spotřebitelé jako z toho nejsou nadšení a tlačí na to, aby ta distribuční okna byla co nejblíže u sebe. Časovém hledisku. Jaký je ten další distribuční kanál potom kinu? Pokyně tedy do prodeje a pak to šlo blahé paměti do půjčoven a úplně na konci byly, myslím, televize, ne? No, půjčovny už moc nemáme v současnosti a do prodeje znamená co? Distribuci na nosičích, Blu-ray, DVD dneska předpokládám. Takže jdou nosiče, kolega má pravdu, ale zároveň s nosiči, s pevnými nosiči, jdou transactional video on demand, iTunes například. To znamená, že ten film je ke stažení. Za cenu, která odpovídá třeba ceně toho nosiče. Není to úplně levný, když si chcete stáhnout ten film. Ale tyhle transactional video on demand jsou v současnosti už jsou vyklačovány z toho trhu. Takzvanými subscription video on demand. Jsou služby, které jsou předplácené, a to je například Netflix nebo HBO Go. A tady byl časový rozestup asi 2 až 4 měsíce, pokud se nepletu, pak je to teda na těch nosičích, je to zároveň na transactional video on demand, pak má kolega pravdu je televize, pay TV, ale placená televize, nikoli v free to air TV, to znamená Nova nebo Česká televize. Pak bude subscription video on demand, to znamená Netflix, a pak zase v časovém odstupu se to dostane do té free to air TV, bude to buď na Nově nebo na České televizi. A až pak se to dostane do takzvaného advertising video on demand. To znamená advertising video on demand, ví někdo? Jaký typ služby to je, nebo konkrétní službu znáte? Máme transactional video on demand, iTunes, subscription video on demand, Netflix a advertising video on demand. Ten obsah je monetizován reklamou. YouTube. Ještě jednou? YouTube. Přesně tak, je to YouTube v současnosti. Tam ty filmy končí. A pak třeba nějaká knihovna. Ten YouTube je na konci proto, protože tam se vydělá úplně nejvíc. Ty okna jsou řazená vlastně z toho hlediska, kdy v tom daném okně vyděláte co nejvíc peněz v nejkratším časovém úseku. Kina zároveň slouží k propagaci toho obsahu. Proto ta kina jsou předřazené. No, takže sekvenční distribuce. A teď si představte, ještě, OK, takže máme sekvenční distribuci, různá distribuční kanály s časovými intervaly. Problém evropského filmu je to, že ten film jde nejdřív na festival, teď zapomeňte na Bohu, že vždycky se na festival nedostanou, ale Táče jde na festival a je v české distribuci to Táče.
A možná ještě v nějakých zemích, které byly koproducenty. Jo? Hned po tom festivalu. Nicméně na tom festivalu to udělá vlastně díru do světa, všimnou si toho distributoři z jiných členských zemí a ten film třeba zakoupí taky do své distribuce, ale trošku zpožděně. Jo? Některé filmy se do té distribuce v jiných členských zemí dostanou mnohem později. To znamená, jinými slovy řečeno, ta sekvenční distribuce, kterou jsme si teď popsali, není synchronizována v těch členských zemích. A problém pro filmové distributory nebo jejich obava je, pokud ten film To ptáče bude v nabídce českého poskytovatele audiovizuální online služby vlastně předstihu a nebudeme mít geoblokaci, tak se na to Portugalci prostě podívají, nebo Slováci se na to podívají u toho českého poskytovatele a už nepůjdou v Portugalsku nebo na Slovensku do kina. Na to vykašlejí. To viděli. To chtějí vidět? Ne. Podívej se na to. Proto potřebujeme geoblokaci, abychom chránili vlastně tu sekvenční distribuci. Bylo tomu rozumě, teď? Tak se ptejte. Že chráníme nesynchronizovanou sekvenční distribuci evropského filmu. Americký film je synchronizovaný, to znamená, že má globální premiéru a jde to ve všech zemích vlastně stejně. Takže americký film se s tímhle problémem vypořádal, nikoliv evropský film. A třetím důvodem je vlastně licencování. Zase bavíme se primárně o evropském filmu. Jak už jsme si řekli, na začátku, teda jste producent, chcete natočit Ptáče nebo Babovřesky a nemáte na to peníze. Většinou na to nemáte peníze, film je nejdražší obsah kulturní průmyslu. Možná ještě video, kdy budou určitě dražší v současnosti. Mimochodem Státní fond kinematografie chce do podpory nově zahrnout i video, nejenom audiovizuální díla, ale i video. A teď se zrovna pracuje na transformaci Státního fondu kinematografie v audiovizuální, kdyby vás to zajímalo. No nic, ale dejme tomu, že ten film je skoro nejdražší teda obsah, který můžete vytvořit v rámci těch kulturních průmyslů, nebo se týká obsahu chráněného na autorským právem. Nemáte na to peníze, kde ty peníze vezmete, něco vám dá fond, pokud je to trošku artový, něco vám půjčí banka, něco máte vy jako produkční společnost, ale pořád na to nemáte, abyste to natočili. Ale co vlastně máte a co můžete nabídnout jako producent? Investorovi do toho filmu. Co můžete... Product placement. Jasně, to je velmi dobrý point, to product placement, ale toho aktivního filmu to úplně nejde a product placement tvoří velmi malou část pořád rozpočtu v současnosti těch filmových děl. No. Nedaří se to. Product placement je jedna možnost, druhá možnost by byla crowdfunding. A ten taky úplně nefunguje, podobně jako product placement. Nedaří se to. No. Na rozdíl od počítačových her, kde ten crowdfunding funguje, tak u filmu to prostě nefunguje. A vy pořád ještě něco máte, co můžete nabídnout. A není to to, jakože... Nevím, budete někam pracovat do kuchyně. Co to je? Tomu investorovi, co můžete nabídnout? Jste filmový producent. A už jste domluvený se scénáristy, s autorem literární předlohy, s herci. Jasně, podíl na zisku. A ten si získá ten investor jak? Dostane patrně něco ze vstupního, ne? Vy teda zmiňujete artový filmy, já bych ještě býval řekl práva na nějaký jako merch k tomu, ale tak tou artových filmů asi úplně nebude, dobře. Ne, takže ještě se bavíme o nějakém podíle na zisku, tak předpokládám, že se domluví na to, že dostane jako něco z tržeb. Jo. No, něco z tržeb je to tak. Merch funguje u hudby, ani nemoc u filmu, mimochodem. Mimochodem, hudba v současnosti vůbec nevydělává digitální distribucí, to je jenom vlastně digitální distribuce na Spotify, to je jenom prostředek marketingovým účelu, ale hudební průmysl se tak proměnil, že vlastně nevyděláváte prodejem hmotných nosičů nebo digitální distribuci, ale vyděláváte konceptem a prodejem merče v současnosti. Se to úplně proměnilo za 20 let, je to zhůru nohama. No a u toho filmu je to tak, jak říká kolega, podíl na zisku, respektive vy můžete tomu investorovi, budoucímu distributorovi nabídnout licenci. No. Výhradní právo k užití toho díla. A protože evropský filmový průmysl je fragmentovaný,
máme 28 členských zemí a když to zjednoduším, tak máme 27 distributorů. Nemáme jednoho panevropského distributora. Kdybyste ho měli jmenovat, tak si nespomenete ani na jednu. Europa Film, to já si vzpomenu. No. Říkám, existuje přece takový ten Europa Film, ne? Ti dělají, jsou já nevím, Francouzi, mají takový to logo s tou vílou, jakou jsem na začátku, a ti podle mě jako v evropských filmech jedou dost? Nemáte na mysli film Europe, Ivana Hrunce? Ne, Europa Film. Myslím si, že ne, jako, teď si z hlavy jako nevybavím, ale rozhodně žiju v domění, že jako existuje, jako ona si není úplně jako panevropský, ale žiju v domění, že jako v tom biznesu, co se týče evropských filmů, je jako, anebo ještě Studio Kanál třeba, ne, jsou taky myslím Frantíci, a ti v tom jako jedou hodně. V tom jedou hodně, ale zase obhospodařují jenom určitý teritorium, kterýmu oni rozumí. No? To znamená, asi tam bude Francie, Belgie, Benelux, ale nebude tam východní Evropa. Není jeden panevropský distributor. Proč? Protože tady máme vlastně fragmentaci toho trhu, odlišné spotřebitelské návyky, svátky jsou jinak, znáte ty lokální vlastně provozovatele kin a znáte i vlastně to publikum, to lokální publikum. A ta Evropa je vlastně rozmanitá a rozmanité je publikum, rozmanitý je humor, vlastně to, na co by se ty lidé rádi dívali v té dané členské zemi. Proto potřebujete specialistu, lokálního distributora, který tohle dokáže vlastně znát, dokáže investovat do toho správného obsahu. To znamená vlastně co? Že ten producent, v ideálním případě, úspěšný producent, když má fakt dobrý film, bude jak babou řecky, tu licenci, kterou má, to právo, rozdělí na 27 licencí a prodá to 27 distributorům do 27 členských zemí, v ideálním případě. Jo? To znamená, že ta licence musí být teritoriálně omezená, exkluzivní a teritoriálně omezená, protože ten investor chce mít monopol v tom daném teritoriu. On chce být jediný, kdo ten film vlastně nabízí v tom daném teritoriu. A jsme vlastně u geoblockingu, protože pokud vy posílíte ten svůj budget prodejem exkluzivní teritoriální licence, tak potřebujete k tomu geoblokaci, aby vůbec ten investor do toho ty peníze nasypal. Pokud tam není geoblokace, tak ta teritoriální licence není exkluzivní. Vy jako investor nemáte jistotu, že ty ovečky, které vy máte obhospodařovat v tom teritoriu, se na to nepodívají někde jinde. A vy je potřebujete zavřít jakoby do ohrádky a mít vlastně monopol na tom trhu. A zakázat jiným vlastně jiným distributorům nebo poskytovatelům těch online služeb, aby tu svoji službu vlastně zpřístupnili i v tom členském státě, kde působíte vy. A proto potřebujeme geoblokaci. Nebo filmoví producenti a distributoři potřebují ten geoblocking. Chrání to hodnotu té licence. Kdyby tam nebyl ten geoblocking, tak vy se můžete volně rozhodnout, u koho se vlastně na ten film podíváte. Takhle jste nucení, pokud ten film chcete vidět online, se podívat například jenom na, já nevím, tu plácnu na Prima Play, nebo jak se jmenuje, ta služba videa na vyžádání, jo, která třeba zainvestuje a koupí ten film. A nebo se na to podíváte v rámci Aerovodu od Iva Andola, který to koupí někde na festival. Otázky k těmto třem důvodům. Jsou ty důvody zřejmé? Proč tady máme ten geoblocking a proč ho chtějí filmoví distributoři a producenti? Oni tvrdí, že nebude geoblocking, tak nebude žádný kvalitní obsah, bude mít peněz, nikdo za to nebude platit za ten obsah, nebudeme mít tak silný budget, protože neprodáme tu teritoriální exkluzivní licenci. Že mi potřebujeme geoblocking. Bude vznikat méně obsahu a méně kvalitního obsahu a nebude lokalizován v českém jazyce, protože pokud já do toho zasolím vlastně svoje peníze, tak i mojí motivací je ten obsah dobře propagovat v rámci toho národního trhu a mojí motivací je ho lokalizovat do českého jazyka. Pokud vlastně já nebudu motivován do toho vlastně investovat a lokalizovat to, tak možná ten obsah bude dostupný v českém teritoriu a nebude lokalizovat. Nikdo nebude mít zájem na jeho lokalizaci a propagaci. Měli jsme dotaz? Jasně, no velmi. Nevím, jak je to znát, ale co dělají spotřebitelé, když se vlastně, protože takhle, ten filmový distributor vlastně v tom teritoriu, u nás je to, já nevím, Ivan Hronec, Film Europe, nebo Ivo Andrle, Aerofilms, kdo je ještě tím distributorem? Cinemart, silný distributor, který vlastně soupeří s Bonton Filmem. Minimálně 4 distributoři a našli bychom ještě jich víc. Jo, ten Bonton Film a Cinemart... Falcon, blahé paměti, nevím, jestli ještě pořád funguje, ne, ale...
Ano, funguje. Jo, a jsou zaměření na určitý segment. Ten Ivan Horan se přetahuje vlastně s Ivo Andelem o ten artový film a dejme tomu Falcon, Bonton film a Cinema se přetahují víc o ty komerční filmy, americké provenience a tak dále. Ale takže oni vybírají, selektují to, co, na co by se ten český divák asi podíval. Ale asi úplně nezajímá 10 nějakých zájemců estonskou kulturu v České republice. To je fakt nevytrhnou, takže estonský film úplně nebudou na to polovat. Takže vy se na ten estonský film, dejme tomu, že studujete tady estonštinu, fakt nepodíváte v tom online. A co vám zbývá jediný, na ulož to. A když to tam není, tak prostě vzít si VPNku a vlastně falšovat to místo, kde se připojíte k internetu a obejít tu geoblokaci a podívat se na to někde v rámci služby, která je poskytována estonským spotřebitelům. Takže vlastně ta argumentace, teď se dostáváme zase na stranu, dejme tomu strany pirátské nebo těch spotřebitelů, je OK, vy nás blokujete a stejně si nepomůžete, vlastně jenom nás naháníte k internetovému nebo podněcujete nás k internetovému pirátství. Sice si chráníte svůj obchodní model, ale ten obchodní model je zastaralý a nefunkční. My ho nerespektujeme a takže z VPNky do toho s tím souvisí asi tímhle způsobem. To se přiznám, že nevím, protože tohle je vlastně svým způsobem asi nelegální a není to zmapováno nikým, kdo je, v jakém rozsahu vlastně dochází k úniku těchto spotřebitelů do nějakých jiných teritorií, to vlastně není. To je otázka, jestli je to nelegální. No, to je dobrá otázka, je to fakt nelegální. A pak se legálně doplatí na penku a Jo. Tohle je dobrá argumentace z pozice vlastně toho spotřebitele, ale nositelé právě argumentovali, bacha, je to nelegální, protože ten technický prostředek, ta geoblokace, chrání autorský právo. A vy tím, když si dáte tu VPNku a předplatíte si službu v jiném členském zemi, tak porušujete autorské právo, respektive ten poskytovatel té služby porušuje to autorské právo, protože on nemá licenci pro Českou republiku. On nemá svolení k tomu, aby vám ten obsah zpřístupnil. A vy jste v České republice. Sice falšujete to místo, kde se připojujete, ale on porušuje autorský práv. Je to šedá zóna a je to střed, je to právní diskuze, jestli vlastně ten geoblocking chrání to autorský právo, anebo, jo. A teď jsme se dostali k zajímavé diskuzi. Trošku zase skočím jinam. Kolegové, kteří jsou online, mají smůlu, protože budu teď tady malovat na tu tabuli, která není vidět. Co my si teď musíme říct, jo? Máme autorský právo. To je celkem triviální. Součástí autorských práv jsou majetková práva. Co jsou to majetková práva, víme? Do češtiny, do lidštiny, kdybychom měli říct, co to je. Majetkové právo. To je právo na co? Nebojte se, nahlas. Právo na co to je? Já myslím, že se přesadím. Vlastně nějaký majetek a to dílo, jasně, on ho vlastní jakoby ten autor, jak je otázka, a když ho chce někomu půjčit, tak mu dá licenci a ten, kdo má tu licenci, tak s tím dílem může nějak zacházet. Takže majetková práva jsou vlastně práva užívat to dílo. A učívat může buď ten jako nositel těch práv, ten autor, anebo nositel té licence. Může to dílo užívat. Vy můžete užívat různým způsobem, můžete vystavit, můžete ho rozmnožit. To všechno je specifikováno v autorském zákoně, jo? Jaký jsou ty majetkové práva. Vy ho můžete sdělovat veřejnosti. Prostřednictvím internetu, televizního vysílání, satelitního přenesu, různými způsoby. To můžete sdělovat veřejnosti. A je přesně specifikováno, klasifikováno, jaké způsoby užití vlastně poskytuje to autorské právo tomu autorovi a případně nositeli té licence. Tak a teď vzniká otázka s internetem. S vynálezem internetu vzniká otázka, kde dochází k užití díla, když se na to vlastně díváme v online, na film například. Když konzumujeme ten chráněný online obsah, tak kde dochází k užití? Tak dochází k užití tam, kde vlastně je ta obrazovka toho notebooku a kde se na ten film díváme, anebo dochází
užití tam, kde sídlí poskytovatel té služby, té online služby. A jsou vlastně dvě takové alternativní možnosti, které to právo už dokázalo pojmenovat. A té první možnosti se říká zásada země určení, a té druhé možnosti se říká zásada země původu. Country of origin. Reception principle nebo destination principle a ta druhá varianta je country of origin principle. No a teď úzus, právní úzus v Evropě je, že platí ten princip zásady země určení. To znamená, ke konzumaci, k užití toho chráněného obsahu dochází všude tam, kde se na ten obsah vlastně online dívá. To znamená, já jako poskytovatel služby, pokud, a tomu nemaluje, pokud ten obsah chci nabídnout v České republice, na Slovensku, v Německu a ve Francii, tak potřebuju licenci pro Českou republiku, Slovensko, Německo a Francii. Jo? Protože abych ten obsah tam mohl užívat a platí zásada země určení, tak proto potřebuji mít to svolení. Kdyby platila zásada země původu, tak mi bude stačit jenom licence pro Českou republiku a ten obsah budu moct nabízet celoevropsky. Protože užití, když se na to budete dívat někdo ve Francii, tak to bude interpretováno, jako kdyby k tomu užití docházelo v České republice, protože platí zásada země původu. Užití dochází v místě, kde sídlí ten poskytovatel. Ale bohužel, platí zásada země určení, užití dochází všude tam, kde vlastně je ten konzument toho obsahu. A teď se vracím k té estonské službě vydání na vyžádání. Pokud ten poskytovatel nemá prostě vypořádanou licenci pro Českou republiku, tak vám ten obsah nemůže zpřístupnit. A pokud tak činí, nebo vy obcházíte to VPN-ko, tak on pošle to právo, protože on má jenom právo na to užití v rámci Estonska, protože platí zásada za určení. Tečka, no. Tohle byla trošku složitá taková diskuze, ale je velmi důležitá pro ten konflikt. Abychom věděli, jak je interpretováno to užití na internet, které je globální. Tak a jdeme dál, nebo už jdeme do závěru, už je to hrozně dlouhý. Máme. 53. Ještě nějaký čas máme. Čas. Jo, tady je ta sekvenční distribuce, tady je ta fragmentace vlastně té Evropy, fragmentace i filmového průmyslu. A teď vlastně k závěru, jak teda vyřešit ten konflikt, já už vlastně prozradím to naše řešení, snažili jsme se ty dva, nebo ještě udělám takový předstupeň. Než budu vyvažovat tu právo na spravedlivou odměnu a právo na přístup ke kultuře, tak se zamyslím ještě nad tím autorským právem. Ta argumentace, kterou já budu polemizovat, je, že geoblocking chrání autorský právo. Právo, tak, a jak nejlépe začít. Vlastně ta argumentace těch nositelů právě podobná, nebo vede takovou analogii mezi právem duševního vlastnictví a právem nějakému hmotnému majetku. Já tady vlastně, tady prostě tuhle tušku a můžu si s ní dělat, co chci, já je moje. A podobně já jsem autorem nějakého díla a vymyslel jsem to, můžu si s tím dílem dělat, co chci. To znamená, to právo duševního vlastnictví je majetkové právo, podobně jako že majetkový právem je právo k nějakému hmotnému statku. A já bych rád tuhle analogii vlastně zpochybnil a přesvědčil vás o tom, že to autorské právo má mnohem blíže k závazkovému právu, to znamená, že spíš reguluje jednání ostatních lidí, než aby utvářelo nějaký můj vztah, vlastnický vztah nějaké věci. Proč tomu tak je? Je rozdíl mezi vlastněním vlastně fyzické věci a autorským dílem, nebo jeho vlastnění podle autorského práva. Jo? To vlastnění toho autorského práva vlastně trvá jen po určitou dobu. Kopírovací monopol trvá jenom to asi víte 70 let po smrti autora. Pak já ztrácím nárok na to dílo a stává se takzvanou public domain. To se vlastně s tou tuškou nestane, to bude pořád moje. Já tu tušku můžu někomu darovat, ale s autorským dílem to udělat nemůžu, to bude vlastně pořád moje. Je tady určitá disbalance nebo disanalogie a
Když se opřeme o to tvrzení, že to autorské právo spíš než aby utvářelo vlastnický vztah mezi mnou a tím, co mi patří, tím duševním vlastnictvím, tak spíše reguluje chování druhých lidí. Tak tomu i odpovídá to, když se podíváme do toho autorského práva. Protože ono mi říká, který způsoby užití jsou exkluzivní a kterými já vlastně disponuji. A je to právě právo dílo vystavit, rozmnožovat, sdělovat veřejnosti prostřednictvím internetu nebo satelitního přenosu. To jsou ta práva. Ale zároveň já s tím dílem nemůžu dělat úplně všechno. V autorském zákoně máme i výjimky z autorskoprávní ochrany. Ty výjimky určitě znáte. Co mám na mysli teď? Jsou to ty výjimky z autorskoprávní ochrany. Co můžete dělat, aniž byste měli svolení autora s tím dílem? Přesně tak. Jo? A tady můžu promítnout nějaký film a bude to legální a nepotřebuji se ptát nikdo. Co dál? Citovat. To dílo můžeme citovat, když splníme citační podmínky, tak se taky nepotřebujete se ptát toho autora o svolení, jestli pomůžete citovat. Parodovat. Další výjimka. Dokonce máme svobodu panoramatu, vy se můžete tady vyfotit někde před nějakou architektonickou památkou a dát to na Facebook a nikdo vám nic neudělá. Když to uděláte ve Francii, kde svobodu panoramatu nemají, tak už máte problém. A dáte to na Facebook. Ty výjimky z autorskoprávní ochrany nejsou harmonizované v Evropě. Na rozdíl od těch majetkových práv, protože ten biznis musí fungovat, tak je zájem na tom, aby ta majetková práva byla harmonizována, ne ty výjimky. Ty výjimky chrání základní práva a svobody naše. Jo? Autorské právo není absolutní a má určitá omezení. Tím, co já vlastně mám, když mám tu tužku a je moje, tak já si s ním tam můžu dělat, co chci. Já s tím autorským dílem si úplně nemůžu dělat, co chci. Proto tvrdím o autorském právu, že má blíže k závazkovému právu a spíše reguluje to, co ty ostatní nemůžou dělat, jakého jednání se musí zdržet. Jo? Potřebují tomuto licenci. Jo? Když to dílo chtějí vystavit, potřebují ode mě licenci svolení. Když to dílo chtějí remixovat, tak potřebují ode mě svolení. To je velký problém. Jo? V současnosti transformativní užití autorských děl je velká debata, zda nepotřebujeme výjimku pro remix v autorském zákoně. Protože neremixují jenom semplující hudebníci, ale remixujete i vy, když vytváříte kify a mimy na internet. Vlastně porušujete autorský právo. Ani byste možná o tom věděl. Možná potřebujeme výjimku pro remix. Tak, ale teď zpátky ještě teda k tomu, jestli geoblocky chrání autorský právo. Moje teze je, že nikoli, protože když se začnete do autorského práva, tak tam nikde nenajdete právo zamezit spotřebitelům konzumaci toho autorského díla. Takové právo tam není. Když se hovoří o užívání toho autorského díla, tak se má na mysli vlastně užívání ve smyslu poskytovatele té služby. Jo. Tím uživatelem není konzument, ale poskytovatel té služby. A ten potřebuje k tomu licenci, aby to dílo mohl užívat, sdělovat veřejnosti. Ale o spotřebitelích se tam nepíše vůbec nic. To znamená, autor nemá právo jakoby zamezit někomu přístupu k tomu autorskému dílu. Takové právo tam není v tom autorském zákoně. Jinými slovy řečeno, geoblock nechrání autorské právo, ale chrání obchodní model filmového produkce. Jo, a to by byla i odpověď na otázku, zda porušujeme autorská práva, když obcházíme ten geoblocking. Moje odpověď by byla, že nikoli. Autor, to není součástí autorského práva. Tak a teď zpátky k vyvažování těch... Dobře, tak jsme jako se vyrovnali nějak s tím argumentem, že geoblocking chrání autorské právo. Ne, chrání obchodní model. Nicméně geoblocking chrání právo autora na spravedlivou odměnu. Nebo nositele práva. OK, to tak je. A teď co s tím teda? Cenová diskriminace. No, ona úplně v Evropě jako nefunguje. Netflix si předplatíte prostě za podobnou cenu nad členskými státy. Takže ten argument cenové diskriminace úplně nefunguje. Není úplně validní v současnosti. Pak je tam ten argument té sekvenční distribuce, která není synchronizována. To je skutečně problém, není synchronizována a hrozí přeshraniční kanibalizace toho obsahu. Hrozí to, že se na to podívá, Slováci se na to podívají v české televizi a už nepůjdou do slovenských kin. To skutečně hrozí. Podobně hrozí i to, že pokud tady nebude geoblocking, tak ten investor nebude investovat do toho vzniku toho obsahu. Jo? Protože nebude mít jistotu, že bude mít ten teritoriální monopol. Slovenští konzumenti se na to podívají v české televizi, proč by do toho investoval, když pak nic na tom nevydělal. My nepřijdou do kina. Na to, že by se na to podívali v online. Nicméně, tahle argumentace vlastně předpokládá, že ten trh je třeba segmentovat na základě národních hranic těch států. Ale
Moje domněnka nebo přesvědčení je takové, že není třeba ten trh segmentovat uměle podle hranic těch národních států. Moje tvrzení je, že se ten trh segmentuje v Evropě přirozeně právě na základě těch kulturních a jazykových odlišností. To znamená, není třeba geoblokovat estonského poskytovatele online služby, protože estonsky neumíme a asi se na to vlastně v rámci té služby nepodíváme. Možná se na to podívají estonští spotřebitelé, kteří sídlí v České republice, ale my si počkáme na toho českého distributora s českou lokalizací. To znamená, jsou trhy, které není třeba uměle vlastně oddělovat. Zároveň jsou trhy jazykově zpřízněné Česko, Slovensko, Belgie, Francie, Německo, Rakousko, Švýcarsko, kde je vlastně je problém. Je problém a v rámci těchto trhů ta geoblokace dává smysl. Pokud teda ten distributor neobhospodařuje všechny ty trhy a tu distribuci neučiní, nesynchronizuje tu distribuci. Což taky dává smysl. Dalším problémem je sportovní obsah, kde nefunguje ta jazyková segmentace přirozeně. Na se to týká i porna, pochodem, ale nechme té strany. Takže vlastně to naše řešení by bylo následující. Silnější norma je ta etická norma, která vlastně obhajuje to právo, naše právo na přístup ke kultuře. Takže jakákoliv opatření, které by tohle právo nějakým způsobem porušovala, jsou nelegitimní. A prima facie, to znamená jen do té doby, pokud se neukáže, že existují velmi silné důvody pro to, aby tohle právo bylo porušeno. A to jsou ty důvody, které jsem právě zmínil, jsou to ty jazykově zpřízněné trhy, je to sportovní obsah a to jsou asi dva hlavní případy. Zároveň druhý požadavek etický nebo etický princip, který řeší tenhle konflikt, je požadavek symetrie, o kterém jsem hovořil, já jsem hovořil o té asymetrii a jestliže teda mají právo ti poskytovatelé online služeb se rozhodnout, že tu službu budou nabízet, tak i spotřebitelé by měli mít stejné právo se rozhodnout, u koho si tu službu zakoupit. Nic složitýho. Když chceme jednotný digitální trh, tak bychom měli být fair vůči všem těm účastníkům toho trhu. Měli by mít stejné práva a svobody. A třetí princip etický, který řeší tu geoblokaci, je vlastně ten, že pokud nastanou podmínky, které by ohrožovaly vlastně tu spravedlivou odměnu pro nositele práv nebo vznik toho díla, co jsou ty jazykově zpřízněné trhy, respektive nesynchronizovaná distribuce v těch zpřízněných trzích, nebo se jedná o distribuci sportovního obsahu, tak pak ta geoblokace je legitimní za těchto podmínek. A nemáme žádné jiné řešení. Například to, že ten film nevznikne na základě předprodeje práv, ale ten budget posílíte crowdfundingem nebo product placementem. Pak nepotřebujete geoblocking. Tak. Poslední slide. Když se teda shodneme na těchto etických principech, tak by mi někdo mohl nabývat, pořád je to hrozně obecné řešení, mě by zajímalo, jak to teda jako provést a jak upravit to právo. A tak, aby vlastně tohle řešení bylo realizovatelné. Protože jsme si řekli, že to právo, respektive to právo dílo užít na internetu podléhá té zásadě země určení. Což je problém. To řešení by se mohlo inspirovat soudním případem mezi německou společností Sportradar, nebo konfliktem, soudní pří, a fotbalovou společností Football Dataco. Football Dataco byly provozovatele databáze, kde byly informace o fotbalových utkání Premier League ve Velké Británii. Sportradar byla německá společnost, která sídlila teda v Německu, tam měli server a kopírovali tyhle údaje nelegálně. Porušili právo na užívání databáze, toho provozovatele té databáze, a zpřístupňovali je skrze sáskovou kancelář nebo společnost v Británii, uživatelům Británii, a byli zažalováni vlastně tou společností Football Dataco, ten Sportradar. A soud řešil kromě jiného otázku, kde dochází k užití té databáze, respektive k jejímu vytěžování a přenosu, to znamená sdělování veřejnosti a užívání té databáze. Jestli tam, kde ten Sportradar je usazený v Německu, kde mají ten server, zásada zemí určení,
A nebo tam, kde ty údaje z té databáze jsou vlastně zpřístupňování veřejnosti, to znamená ve Velké Británii, anebo v obou dvou zemí. To byly tři možnosti. A soud řekl, že k užití té databáze dochází ve Velké Británii, protože tam je zacilováno to publikum, protože se jedná o zápasy Premier League, jsou nabízení vlastně obyvatelům Británie, spotřebitelům z Británie, a ta služba je lokalizována v anglickém jazyce. To znamená, užití té databáze docházelo vlastně v zemi, kde jsou zacílení ti spotřebitelé. Takže nadále platí zásada země určení, ale je podmíněna tím, že musí být zacilováno to publikum. A teď, když to stáhneme na tu geoblokaci a na ten filmový průmysl, tak bychom mohli říct, a je to takzvaný target approach, se tomu říká, target, protože se zacíluje to publikum, že když já zakoupím licenci jako ten distributor pro Českou republiku a zaciluju teda pouze tu Českou republiku, tak potřebuji mít pro ně licenci, platí zásada země určení. Ale v případě, že o ten můj film, který projeví zájem, já nevím, někdo z Estonska. Ale já nezaciluju vůbec Estonsko. Není to lokalizováno v estonštině, neprodávám to v eurech, prostě nedělám tam žádnou reklamu. Tak já jsem povinen vlastně mu umožnit přístup k tomu obsahu a v takovém případě platí při užívání toho díla zásada země určení. To znamená, i když on to užívá v Estonsku, tak jako kdyby to užíval to dílo v České republice. V tomto případě takzvaného pasivního prodeje, kdy je znesen nevyžádaný požadavek z teritoria, pro které já nemám licenci, platí zásada země původu. A pak jsme vlastně právně v pořádku. No, tak takhle lze opravit to právo, že řekneme, zásada země určení platí pouze v případě, kdy zacíluju to cílové publikum v tom daném teritoriu. Pak potřebuji mít licenci. Ale pokud přijde nevyžádaný požadavek z teritoria, pro které nemám licenci a já to teritorium nezaciluju, respektive publikum toho daného teritoria, platí zásada země určení a nemáme problém s porušováním autorských práv. Jo, a to lze udělat. A teď je otázka, jestli Evropská komise se pro tohle rozhodne. Tak a tímto vám děkuji za pozornost. Dostali jsme se až k samotnému konci náročné přednášky a tady informativní pro vás částečně a pokud máte nějaké dotazy či doplnění, tak jsem s nimi. A můžu se zeptat na váš osobní názor, protože vy jste nám to tady jako pěkně teoreticky odpřednášel, zmínil jste různé etické rámce nebo prostě varianty, podle kterých to se jako nějakým způsobem dá a patrně i posuzuje. Ale oba v praxi víme, že ten model v zásadě nefunguje, protože sám jste zmínil VPN, to je, já nevím, do opery už dokonce jako vestavěný, to znamená, není potřeba nic stahovat, instalovat, zvládne to použít prakticky každý, to znamená prostě obejít tady nějakou jako rádoby pevně zákonem stanovenou geolokaci, není velký problém, to znamená, že ten investor, potažmo ten producent je jako na tom vždycky škodnej, to znamená, já si třeba osobně myslím, že by bylo jako nejjednodušší to dávat jako v zásadě všechno jako video on demand, jo? Případně i s nějakým teda časovým oknem, o kterém jste mluvil, ale prostě v krátké chvíli, když dobře, chcete vidět film z druhé strany planety, tady je rozcestník a prostě tak si zaplať a stáhni si ho. Buď to nějakým prostě tady velkým bundlem jako předplatným, anebo nějakýma nižšíma částkama per to dílo. Co si o tom myslíte vy? Jako myslíte, že jako dává vůbec smysl, nebo takhle, smysl to asi dává, ale jako je možný to nějak jako upravit tak, aby to bylo fakt jako funkční a chránilo to teda všechny zúčastněné strany plus minus rovným dílem. A schválně říkám plus minus, protože si myslím, že ideálního stavu jako 50-50 versus práva a povinnosti nikdy nedosáhneme. Smysl to dává, problém je, že to bude v rozporu s autorským právem, protože tam nadále platí ta zásada země určení. To znamená, ten poskytovatel té služby bude vystaven riziku, že vlastně se dopustí porušení toho práva, pokud vám umožní to stažení vlastně z jiného konce planety, protože on nemá vypořádaná práva, dejme tomu, pro tu Austrálii, odkud přichází ten nevyžádaný požadavek. Takže co je třeba udělat, je vlastně změnit interpretaci toho práva, změnit užívání toho díla. Podle toho target approach, který jsem předestřel, takže je třeba opravit autorské právo a zároveň tu opravu doplnit nějakým seznamem povolených případů geoblokace v extrémních případech jazykově střízněných trhů, kde není synchronizována distribuce toho obsahu, kde není jeden distributor,
případně v případě obsahu, který je v jazyce, kterému všichni rozumí, že je teda angličtina, což je asi taky problém, a tím třetím případem by byly sportovní události nebo sportovní obsah, kterému vlastně jste schopni rozumět i bez nějaké lokalizace, a ta lokalizace, ten komentář v češtině asi pro vás není úplně primární. Tak je to takový kompromisní scénář, že v těchto případech ta geoblokace by byla legitimní. Ale tu úpravu by musela provést Evropská komise, to by musela být iniciativa Evropské komise. To je první cesta. A druhá cesta je vlastně změna obchodního modelu. A je otázka, jestli Netflix je vlastně nějakým pionýrem změny obchodního modelu, protože Netflix je jedna z mála služeb, která vlastně funguje globálně a je schopna obejít tyhle překážky právní. Netflix je vlastně schopen vykoupit ty licence z těch teritorií, od těch, dejme tomu, když se omezíme jenom na Evropu, tak Netflix je schopen přijít a vykoupit licence od 27 distributorů v jednotlivých členských zemích a nabídnout ten obsah vlastně celoevropský, protože má obrovský právní oddělení a vlastně to dokáže. Takže si poradí s tou geoblokací, pak vůbec jako negeoblokuje a poradí si vlastně s tou fragmentací autorského práva a fragmentací filmového průmyslu. Stojí ho to hodně peněz, ale umí to. V ideálním případě ten film koupí hned na festival Netflix, aby vůbec nemusel vlastně jednat s těmi filmovými distributory. Problém je, že Netflix to dá hned do onlineu a nerespektuje vlastně tu sekvenční distribuci. Netflix ty filmy neuvádí do kin. Proto taky, když se Netflix účastnil v 2017, tuším, soutěže filmového festivalu v Cannes a se svými dvěma filmy Okja a Majdovic Stories, tak byl vypískán vlastně. Proč? Protože ve Francii je dobrým zvykem to, že vlastně po tom festivalu ten film nabídnete ve Francii do kinodistribuce. A to Netflix odmítl. Proč? Protože ve Francii mají zároveň ministerské nařízení, které chrání filmový průmysl a to, že doba, ten časový interval mezi kinodistribucí a SVOD službou, což je vlastně ta služba, kterou poskytuje a provozuje Netflix, je 36 měsíců dokonce. Že tam opravdu musíte dlouho, dlouho čekat pokyny v distribuci, než se na to podíváte v rámci SVOD služby. No a to Netflix nechtěl, byl to jeho vlastně produkt, takže tohle nepsané pravidlo porušil a té doby vlastně se už neúčastní toho filmového festivalu Cannes. Takže je otázka, jestli Netflix je někdo, kdo jako nabízí nový obchodní model, a tím druhým řešením by byla změna obchodního modelu. Ale předpokládám, že vypískali maximálně distributoři, určitě ne diváci, ne? Ještě jednou, pardon. Říkal jsem, že předpokládám, že ale vypískán byl tak maximálně jako filmovými francouzskými distributory, určitě ne těmi diváky, kteří měli data k dispozici obratem. Ano, myslím si, že to byly primárně vlastně ty znalci toho filmového průmyslu, filmovými distributory. Oni možná pískali i diváci, protože tam to nešlo spustit nějakých prvních 5 minut, jako tam byly problémy se spuštěním, takže možná těch motivů bylo více. Takže řešení jsou dvě, buď úprava autorského práva přes Evropskou komisi, to bude trvat hodně dlouho, než bude zase reformováno autorské právo, to trvá vždycky 20 let, a poslední reformu jsme měli v roce 2015. A nebo změna prostě toho obchodního modelu, a myslím, že nejvíc k tomu má Netflix, ale Netflix válčí vlastně s tím tradičním filmovým průmyslem, nerespektuje tu kino distribuce. Na rozdíl od Amazonu. No a nebo změna financování toho filmového obsahu, jak jsem říkal, public money, public content, nebo nahrazení toho exkluzivního předprodeje práv crowdfundingem nebo product placementem, a nebo úhrada jakoby ceny té licence nikoliv jako za teritorium, ale za skutečný počet diváků, kteří ten obsah zhlédli nějak retrospektivně zpětně. Ale to je jako z citu teď trošku. Další dotazy, připomínky, kritika nebo pochvala. No, možná tomu Netflixu ještě nevytváří se tím potom na tom trhu nějakýsi monopol, jako protože vlastně Netflix dokáže díky tomu té velikosti skupovat všechny tady ty práva, tím si vytváří jakýsi monopol. Na druhou stranu, pokud bychom se bavili o té posloupnosti jako kina a tak dále, nebo teda festivaly kina a tak dále, a tak v dnešní době kina s cenama a se vším jako z pohledu mladší generace, řekněme, tak jsou prostě jako nevyužívaná, jo, že prostě ti lidi si udělají filmový večer s kamarády, někde si to hodí na promítačku a to kino vlastně nepotřebují.
Jasně, no. Mění se spotřebitelský návyky, to jakoby napomáhá víc tomu Netflixu. No, monopol. No, Netflix nemá monopol. On vzniklo řada poskytovatelů Disney Plus nedávno a těchto VOD služeb. A co je jako charakteristický pro ten filmový trh, je exkluzivita toho obsahu. Na rozdíl od hudebního průmyslu, kde Spotify má vlastně podobný katalog jako jakákoliv jiná služba hudby na vyžádání, tak ty služby jako HBO Go a Netflix se liší nabídkou toho obsahu. Takže Netflix nemá monopol, protože nemá všechno, nemá veškerý obsah. Ten obsah je hodně drahý, to znamená, Netflix volil spíše strategii, že vytváří vlastní obsah, než aby ho nakupoval. A monopol určitě nemá. A akcie Netflixu v poslední době i padaly právě v důsledku konkurence těch jiných SVOD služeb. Takže monopol asi nemá, ale určitě je silným hráčem na trhu a na rozdíl od, teď když to vrátím zpátky k otázce, proč ten evropský film tak špatně cestuje, no právě kvůli té geoblokaci. A Netflix a americký film si s tou geoblokací dokáže docela dobře poradit, ale vlastně evropský distributor, když tady vznikne, já nevím, nějaký český film, zrovna Babovřesky je špatný příklad, ale já nevím, Pouta, docela povedený film asi, tak se jako nedostane moc do zahraničí. A ani vlastně není v zájmu toho distributora to do toho zahraničí dostat, protože tam třeba není dostatečná poptávka. A je to přece škoda. Pak ani úplně ta geoblokace nedává smysl, jako co tak tady chráníte jakoby to českou teritorium. Pak dává smysl jakoby ten obsah otevřít v tom onlineu a umožnit i zájemcům z jiných členských zemí, kterých třeba bude jenom pár. Ale když se to poskládá jakoby dohromady, jak to může být jakoby už velká zajímavá spotřebitelská skupina, která by se ráda na to podívala a zaplatila si ten přístup. Takže pomalu bych vlastně argumentoval tak, že ta geoblokace nejvíc poškozuje evropský film, který velmi špatně cestuje. Zatímco ten americký film cestuje poměrně dobře, protože globální platformy dokážou vypořádat vlastně ta práva ve všech těch zemích, mají obrovský právní oddělení a dokážou si s tím poradit. Ale evropský distributor nikoliv. Já bych se chtěla zeptat, jaký je váš názor na situace, kdy k té geoblokaci dochází ne ze strany toho distributora, ale třeba ze strany vlády, dejme tomu z hlediska cenzury třeba, tak jak vlastně hodnotíte situace, kdy to nastává i třeba jako, nevím, někdy prostě pro ty distributory a tak dále? Přiznám se, že na to nemám názor, protože jsme se touhle problematikou nezabývali, ale samozřejmě geoblokace je užívána i jako nástroj cenzury, no, politicky citlivých, jakoby politicky citlivého obsahu. A, no, tak asi bych se k tomu stavila kriticky, ale zase záleží na konkrétní situaci, jaký obsah a v jaké zemi vlastně je blokován. Když se zase jedná o hate speech nebo o nějaký nelegální obsah, tak pak to asi dává smysl. Takže záleží na typu obsahu a účelu té geoblokace. Ale nic rozumnějšího k tomu bohužel nedokážu říct. A jasně, geoblocking je využívány mimo filmový průmysl vlastně k politickým účelům z Čína. Filmový průmysl vždycky fragmentoval ten trh. Teď se zase vrátím k filmovému průmyslu, o tom trošku něco vím, vždycky ho fragmentoval. A když nebyl tady online a byly tady hmotní nosiče, byl ten trh fragmentován, myslím, do 6 nebo 7 regionů, jestli se nepletu. A vy jste si to DVDčko, který jste si koupili v Americe, už nepřehráli tady v Evropě. Protože ten přehrávač dokázal přehrávat jenom disky, který jste si koupili v Evropě. Jo. Musel vlastně dojít k souladu toho kódu, toho přehrávače s kódem, který byl na tom disku. Takže vždycky tady byla nějaká teritoriální fragmentace, ale ten geoblocking umožňuje velmi efektivní teritoriální fragmentaci podle těch národních států. No ale přijde mi, že podobně jako třeba v případě videoher, na tom v konečném důsledku je nejvíc bitej ten fakt jako legální uživatel, protože ten, kdo si to chce, ten obsah pořídit prakticky jako jakýkoliv, ať už se bavíme o herním, hudebním nebo filmovém průmyslu, tak to prostě udělá, protože ta cesta je jednoduchá, rychlá a funguje. Jo, ten je na tom, a když jste myslel legální uživatel, tak v tom autorskoprávním smyslu nebo uživatel ve smyslu konzument? Myslím v tom autorskoprávním smyslu, protože ten, kdo se teda rozhodne, že vlastně dodrží všechno, o čem tady celou dobu mluvíte, to znamená, pořídí si teda filmový
tady nosič jakýkoliv, nebo prostě dostane se k filmu jako jakkoliv, nebo jakémkoliv nosiči, až jako tou legální cestou, že se prostě bude u něj ve státě nabízet, tak ten na tom ale podle mě bitej oproti tomu, kdo řekne, hele, tady vyšel v Americe, ve Francii, ve Španělsku dobrý film a já se ho prostě stáhnu a opět použije k tomu jako jakoukoliv metodu, která nás tady může napadnout, jo. Mně prostě mně přijde, že ten jako legální uživatel, ten, kdo jako teda všechno splní a dodrží, tak je na tom v konečném důsledku vlastně nejvíc ztratný, protože k tomu se dostávají ta zamýšlená věta až jako k poslednímu, protože čeká, než se vypořádá celý to kolečko, o kterém jste tady mluvil. No, ztratný, ale přesto mu za to stojí do toho investovat, do toho obsahu, protože má monopol na tom trhu. Je exkluzivním uživatelem toho obsahu a je jediným, kdo ho nabízí v České republice. A mohl by možná vydělat víc, ale respektuje pravidla toho trhu, jinak tu licenci prostě nedostane. Pokud ji nebude chránit tou geoblokací, tak tu licenci mu ten producent neprodá. Takže to je otázka, jestli jasně vydělává na tom. Dobře, možná bychom se mohli poučit, hovořil jsem o inovaci obchodních modelů a kam se podívat, kde se odehrává ta inovace. Vždycky té šedé zóně, v té nelegální části distribuce, tam je třeba hledat tu inovaci. Tak co umí? Ulož to a co neumí vlastně Netflix. No je to one stop shop, prostě najdete tam všechno, skoro hned, skoro všechno na jednom místě, dobře v horší kvalitě a možná bychom se měli tímto poučit. No. Existuje i vlastně návrh, že by se měla úplně změnit licencování v rámci filmového průmyslu, podobně jako se změnilo licencování hudebního obsahu pro rozhlasové vysílání. Poskytovatelé rozhlasového vysílání nesoutěží mezi sebou o to, jakože určitou písničku si poslechnete jenom na radiožurnálu a neposlechnete si ji na Impulzu. Oni mají přístup k veškerému katalogu, hudebnímu katalogu a jenom na nich, co vlastně budou hrát. Takže jenom soutěží o tu uživatelskou přívětivost nebo friendliness prostě té služby. No. A přes kolektivní správu mají přístup k veškerému katalogu. A teď je otázka, jestli by ty služby vydá na vyžádání neměly fungovat podobně. To znamená, mohli by nabízet cokoliv a soutěžilo by se pouze o tu uživatelskou přívětivost toho obsahu. To znamená, nesoutěžilo by se o tu exkluzivitu obsahu. A ještě dodám jednu inovaci, to je teda teoretická diskuze a ještě jedna inovace, jako že Netflix má monopol, tady zaznělo, nebo bude mít monopol. No úplně nemá, je tady Disney+, HBO Go nebo Amazon, ty mu šlapou vlastně na paty. A pak je tady ještě další jakoby trh, který ten Netflix neumí úplně zacílit a je to trh, dejme tomu, těch artových konzumentů. A to Netflix neumí je oslovit, ale velmi úspěšně oslovila služba Mubi, už je i v Česku dostupná. Myslím si, že to je v Turecku vzniklo, jestli se nepletu, ta služba. A ona je typická nebo charakteristická tím, že na 30 dní poskytuje 30 filmů, selektovaných filmů, vysoké umělecké kvality, zajímavých filmů. A každý den zmizí jeden film z té nabídky a jiný film prostě se tam ocitne nově. A Mubi se vlastně dokázal, vlastně Mubi kupuje licenci na 30 dní. A když to jako slyšeli filmoví producenti, jak říkají, jste blázni, kupujete jenom licenci na 30 dní, to nebude fungovat. Funguje to velmi dobře, protože řeší problém Netflixu. Jaký máte problém s Netflixem, když tam jste, no tak půl hodiny vybíráte a nevyberete si, prostě nevíte, na co se podívat, je tam toho příliš mnoho, no a ten Mubi řeší tenhle problém, jako snižuje tyhle transakční náklady, představí vám 30 filmů vlastně kurátorsky vybraných, kvalitních, na cokoliv se podíváte, tak vás bude bavit, pokud jste artový fanoušek. Takže vlastně jsou tady mezery na trhu a Netflix v tomhle ohledu nebude mít asi nikdy monopol, protože nedokáže oslovit tenhle niše trh filmových fanoušků, dejme to. To jenom na doplnění. Tlak na změnu jsou nelegální obchodní modely, vložto, který je teď silně regulovaný vlastně tou směrnici o autorském právu na jednotném digitálním trhu, tak to je určitě ale konkurence a tam bychom se mohli učit one stop shop, je tam všechno ne. A to vlastně ten filmový průmysl neumí, to je jeden tlak a druhý tlak je ta konkurence v podstatě těch jiných poskytovatelů online služeb, ale soutěží se o exkluzivitu toho obsahu a film je drahý a pořád funguje ten biznis na základě předprodeje těch exkluzivních práv, takže se asi dlouho nic nezmění. Takže pokud financujete film předprodejem exkluzivního práva, teritoriálně exkluzivního, tak pak potřebujete geoblokaci.
Pokud ale obsah produkujete sami jako Netflix, tak pak nepotřebujete geoblokaci a s tím obsahem můžete dělat cokoliv. Nikomu ho dál už neprodáváte a dáváte ho do nabídky. Tak možná řešení by bylo tvorba vlastního obsahu nebo vývoj a pak je distribuce, která je celoevropská, bez Netflix. A ten obsah asi není úplně zase tak zajímavý, ten filmový, no, záleží. No, tak jo, asi jsou tady jako nějaký inovace. Tak jo, já myslím, že už jsme hovořili dlouho, aspoň teda já. A asi vám poděkuju za pozornost. Můžu doporučit náš článek, a jehož název už tady není, no to je jedno. A možná, no kdybyste se chtěli ještě trošku dovzdělat. Jo, tak je to ten první článek. VR story, this video is not available in your country, an ethical analysis of geoblocking of audiovisual content. On už vyšel z Journal of Media Ethics vlastně asi před půl rokem. A spoluautorem jsem já a Reinhold Schmicker. Tak kdybyste se chtěli dočíst víc, tak vám doporučuji asi tenhle text, kde je vlastně shrnuto to, o čem jsme se bavili. Jo, a tím se asi s vámi rozloučím. Mějte se hezky. Díky moc, na shledanou.